Tak, jsme tady zase a přinášíme vám další dvě hry zdarma. Dnešní výběr je pro pořádný Fajnšmekry Adventure. První hra, kterou dostanete, a to zcela zdarma, je Just Die Already. Hra je od vývojářů šíleného Goat Simulatoru, který se tentokrát zaměřil na důchodce. Takže očekávat stejně bláznivou fyziku jako u kozy je na místě. V tomto senior simulátoru budete bojovat o místo v domově důchodců. Co je ale důležité, tuto bláznivou hru si můžete užít i v kooperaci nebo multiplayeru. Přece jen ve více seniorech se to lépe táhne. Jako druhá hra se nabízí Paradigm, a to jako u první hry zcela zdarma. Za tohoto sympaťáka s podivným jménem, lehkou mutací na hlavě a falešným východoevropským přízvukem se spolu s lenochodním parťákem vydáte zachránit svět. Hra se zaobírá představami, které tehdejší lidé měli o budoucnosti, plus špetka nějakého moderního šílenství. Pokud si nejste jistí, co si o této hře myslet, možná vám pomůže to, že vizuál hry je mix Falloutu a Pixaru. Tak, milí diváci, a toto jsou dnešní hry z Epic Games Store, které jsou dostupné zdarma od 28. dubna do 5. května. Tak fofr pro ně, ať vám neutečou. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like, koment, sdílejte a sledujte náš kanál, aby vám nic dalšího už neuteklo.